Že trenére, vítězství 2-1, vlastně první výhra v sezóně, takže jak moc to těší? No hodně, hodně. Tak první výhra po těch zápasech, co jsme hráli, vědomo, jak se nedaří, neuměli jsme nějako dávat goly, ta hra nevypadala špatně, ale neuměli jsme vyhrát těch zápasů. Tak dneska po první doma na hlavní stadioně ta výhra, tak dvakrát lepší, to těší. Než jsem, tak myslím, že kluci už zaslouží na nějaký vyhranou, že by se radovali z toho a dneska to vypadalo celkem dobře. Bojovali, dobře hráli a zaslouženě vyhráli. Co rozhodlo? Že zápas byl spíš takový remízový, ale měli jste třeba víc štěstí nebo? Doufám, že dneska bojovnost. Bylo vidět, že kluci chtěli ten zápas vyhrát a dělali všechno, aby go vyhrát. Bojovali od golmana přes obránce, záložníků, útočníků, všichni bojovali a zaměnili to na vyhranou. Může to dodat více motivace nebo prostě více sebevědomí do dalších zápasů tahle výhra? Jo, určitě. Potřebovali kluci, aby vyhrát, aby nějako být pevnějším sebe a napevno nám to pomůže v následných zápasech. Takže Adame, tady vyhráli jste dneska 2-1, ty jsi dal vítězný gol, takže spokojenost? Ano, určitě. Jako, myslím si, že bylo to taky díky mojim spoluhráčům tedy. Dostal jsem tam nádhernou nahrávku od mojeho spoluhráče, který se mnou hraje v útoku. A prostě jsem se to snažil dostat do brány, tak jak nám to říká trenér. Po čtyřech zápasech jste vyhráli, takže jak moc tohle těší, vlastně, že to je první výhra v sezóně? Tak určitě, nakopne vás to, jo, a myslím, že teďka do těch dalších zápasů po té výhře už budeme více energetičtí a podobně. Jak se vám hrálo tady na stadionu hlavním? Výborně, měli jsme tady určitou podporu, já myslím, že super.